Vítejte opět u mě doma. Tentokrát nebudeme zkoušet fitku, ochutnávku, ochutnám pouze sám, už to mám ochutnaný, takže nebudu chodit kolem horký kaše. Vyzkoušíme si Super Greens od Czech Virusu, Czech Virus, jak je libo, od české firmy. Tento výrobek je určený především lidem, kteří málo zeleniny, málo ovoce, chtějí doplnit prostě zdravé věci, vlákninu, takže jedná se o vaše zdraví, neporostou vám z toho svaly, ale jak už víme, zdravý střev a celkově pokud ten organismus šlape, tak to má samozřejmě vliv i na tu vaši svalovou hmotu. Můžete do sebe spát cokoliv dobrýho, hodně bílkovin, sacharidů, tuků, ale pokud střeva nebudou fungovat správně, celkově to střebávání těch živin z toho zažívacího traktu, tak je vám to k ničemu. Takže málo zeleniny, málo ovoce, můžete použít Super Greens. Hlavní složkou těch Super Greenů je chlorela a spirulina. Ta chlorela se vyznačuje tím, že je tam vysoký obsah železa a vitamínu B12. Takže z toho železa já nejsem moc zastáncem po 40, aby jsme do sebe spali moc železa, protože železo ve vyšší množství je toxický v těle, oxiduje a tak dále, takže já osobně už začínám vybírávat věci, proto rozděluji multivitamíny, aby to nebylo moc železa, ale ženy mají většinou deficit železa. Takže hlavně pro ženy je to super, i pro vegany samozřejmě, protože jim chybí B12 a železo, takže pokud nejíte maso, tak Super Greens je pro vás vhodný. Ale tím nechci říct, že by chlapi se měli vyhýbat, sám si ho dávám, ale jenom říkám, nemůžete denně spotřebovat x doplňků s železem. Chlapi většinou železa mají dostatek. Pokud často nedarujete krev, tak máte dostatek, pokud často darujete krev, pravidelně jste dárcem krve, tak se nemusíte bát, protože železo každým tím dárcovstvím krve z vás vyjede ven, takže, nebo právě naopak vyčerpáte ty hladiny toho železa, takže je dobrý doplnit. To je jen tak na okraj. Co se týče té spiruliny, píše se o ní a je prokázáno, že má ochranný účinek pro mozek a dokonce dokáže se zbavit ztučnění jater. Takže pokud máte problémy s játry a tak dále, celkově prostě toho. Pak je tam mladý ječmen, hlavní složka zase vláknina a další ovocné složky. To už tady nebudeme rozebírat, protože to jsou různý vitabery a tak dále. To už si přečtete v tom složení. Ale za mě mohu doporučit opravdu, pokud chcete zařadit něco zdravějšího, nechcete do sebe spát tablety, multivitamíny a tak dále, tak je to zase dobré, nebo nemáte rádi zeleninu, spousta lidí mi píše, že zeleninu nemůžou, nechtějí a tak dále, tak můžete zařadit Super Greens. Jdeme to rozmíchat a ochutnat. Máme rozmícháno, jak vidíte, na pohled to nevypadá moc vábně, je to takový zelený brčál. Používá se jedna dávka 11 gramů, já to dávám takhle do 2 až 3 deci vody. Viděli jste, že není třeba mixér, ale samozřejmě tam nějaký hrudky a pucky budou, takže ta rozpustnost je dobrá, ale není úplně dokonalá. Takže ale tomu to nevadí, stejně to do sebe kopnete. Co se týče té příchutě, je to jablečný fresh. Musím říct, že to odporný není každopádně. Nemůžu říct zase, že bych si na tom liboval, ale dá se to vypít. To je hlavní. Takže určitě to není třeba hnus jako Alavis nebo něco podobného, to ne. Spíš mi to připomíná příchuť pecáček nebo něco podobného, takže dá se říct, že v pohodě. Užívat byste měli denně. Můžete dát po snídani, já většinou to spíš používám, protože ráno dávám docela dost oddělených vitamínů a tak dále, takže tam toho příjmu je dost, takže to spíš dávám po večeři, večer. Ale myslím si, že to je úplně jedno, prostě do sebe dostaňte denní dávku. A pro tu střebatelnost si myslím, že by možná bylo lepší spíš po jídle než na lačno. Ale nepíše se v tom, ani jsem to nějak, tohle jsem bohužel nějak nezkoumal. Ale já osobně to dávám po jídle. Si ta střebatelnost některých složek je vždycky lepší s jídlem, kde jsou trošku tuků a tak dále. I když tady je použitá ta složka astragin, která zlepšuje tu střebatelnost těch živin, což je další plus k tomuhle výrobku. Tak na zdraví. Absint, nebo co to je? Opravdu odporný to není. Většinou tyhle věci jsou odporný, ale tady si s tou chutí docela pohráli, takže v pohodě. OK, Super Greens, zkuste. Když tak dejte vědět, jak to chutná vám, ale moc se na to netěšte. Ahoj, čau, mějte se.